Sus lidi, máme tady dneska trochu, ale fakt teďka vás ale prosím fakt jakože úplně všichni diváci. Víte jak se epují to i věci, protože koukejte do Survivor Wars, chci si to epujtnout a mně to prostě nejde. Mně to prostě nejde epujtnout. Já nevím proč. A protože mi vždy epujtne to druhý. Tak prosím tady máte můj settings a prosím řekněte mi co mám udělat. Jo? Fakt takže prosím ať mi to řeknete. Já budu vděčný a jako hrajeme dneska tady Nightbite. Musíme chvilku počkat. Takže tak. U tamtoho videa jste mě mega moc podpořili. Takže jsem velmi rád, že se vám tady tato tvorba hodně líbí, ale nechápu toho půlhodinového videa, jak to bylo s tím příběhem o Boxykole, se na to, jak táta bylo závislý, nikdo se na to nechtěl kouknout. Napište komentářů proč, protože to bylo moc dlouhý, nebo já nevím, protože kamo, Bouchal to natočil a měl na to 30 000 hlédnutí. No, jste věděli, já se na ně nekoukám, jo. To je, když jsem byl malý, tak on to natočil. Tu hororovku. Když jsem byl jakože hodně malý. Třeba když jsem měl nějak tak 7 let. Takže tak no. Ne, tak tam se nezamču. Nejsou blbej. A jdeme hrát. Jak dlouho čekáte? Diváci? 2 minuty a 20 sekund. Tam budou chudák diváci. Tak fakt to napište do komentářů, jak si to mám itnout. A děkuji. Jestli něco ze settings mám opravit. Nebo něco. Byl bych rád. Za 15 sekund to mám. 10, 9. A koukejte, vy si můžete třeba dát i tu. Když půjdu takhle otočenej, tak na... Ne, když budu takhle otočený, tak na... Proto to už nefunguje. 3 minuty natáčíme, chci 20 minut třeba. Dneska s kamarádem nebudu, protože... Dneska s kamarádem prostě nebudu, to je jedno. Red Cassier. No, bude úkol. Úkol je v tom, že nesmíme ukončit video, ale až budeme animatronik, tak dohrajeme hru a ukončíme video. Bro, nedělej mi to. Já chci aspoň 2 věci udělat. Co je spavnu? On si mě nevšiml. On si mě bro nevšiml. Co dělá? Co dělá? Utíkáme, utíkáme. Ne! Komu? Hned pohnu, prostě chcípnu. Bro. Lidi, kamo, začala hra a umřu hned.
Jo. Jo. Lidi, já se těším, až to video vydám a budu mít další slednutí. Já teď jsou mega závislé na slednutí. Ale jakože fakt hodně. Dejte odběr, protože dneska jsem získal nového odběratele, což jsou velmi moc rád. Takže jako jo, získal jsem nového odběratele. Bro, to je skvělý. Víte, co je cool? Že já za den vydám třeba 100 videí, hej. Ale jinak v pondělí, když se čtvrtek, pátek budou normálně jedno video až dva, protože teď jak je ten sobota a neděle, tak to máme volno a já mám čas. Stačí si udělat jenom domácí úkoly a mám to, bro. Prostě mám čas. Proto tak moc hraju. Tyto dny budu fakt natáčet a budu lámat svoje vlastní rekordy. Ale jinak normálně budu natáčet jako. Nebudu jako třeba, že jedno video denně. To nešlo, bro. A mě jsem mega velké skóre. Víte co, já bych šel na jiný server. Pojďme lidi na jiný server. A nemusíte čekat. No. A nemusíte čekat 1,5 hodiny na to, aby jsme čekali jenom na to, kdy bude hra. Doufám, že nás to hodí na server, kde už bude. Jezdeme. Ten zvuk asi znamená, že už bude konec. A asi to taky vypadá. Jo, za chvilku bude tady konec. Takže lidi, yes. Nebudete muset čekat 2 hodiny. Chci dát teďka kolik? Třeba 500. Pokud to nedám, musíte dát like. Ne, pokud teďka nedám 1000, musíte dát odběr. A pokud teďka nedám 500, musíte dát like. Ale se fakt budu snažit, jo. Lidi, ne, 500, no to nebudu mít like, ale no, vy se vůbec dáte, protože hodně lidí se na to hned vykašle a hned do komentářů. No, on vás jenom chce vyváznout peníze a lajky. Ale ne, tak jako, je to pravda z nějaké části, ale jako co? Já se snažím. Ale tak na druhou stranu, já se snažím, abyste, vidíte, teď nemusíte dát like, protože si, a musíte dát odběr. Ne vtipek nemusíte dát, ale byl bych fakt rád za podporu u mých videích. Víte, takhle můžete. Já jdu spectatit. No signál, ona už začne hra. Tak. Teď za like a odběr. Já se snažím. Dneska vyjde ještě jedno video. Myslím, ještě dneska vyjde jedno video, tady to a potom ještě jedno. A potom možná, pokud budu mít ještě večer čas, tak natočím ještě 3. a možná a jo, takže nějak za tento den chci ještě natočit 3 videa. Protože chci úplně z vás vyváznout penízky. Cash. No, jako je to pravda, chci z vás peníze. No ne, ale tak jako, prostě mě to baví. Tady ta práce mě baví. Pardon. Já dneska jsem nějaký divnej.
prostě, mě to, víte co, jak já to řeknu? Já, i kdybych nemohl vydělávat peníze z YouTube, tak bych stejně natáčel. Stejně bych prostě natáčel, protože to, mě to prostě baví. Jo. Bro, kde je příšera? Continued resistance will result in disciplinary action. A on je pod zemí. Bro lidi, ale to je moc OP. Teď se aspoň do 3 minut. Utíkáme. Lidi, najem se pici. Já nechápu, protože je to přímo pizza, protože není hamburger. Utíkáme. Chci aspoň do 3 minut. Víc jak 3 minuty chci. Hej, prosím, ať nejde pod zemí. Jsem další pizzuč. Rychle. F-ko pryč. Oh, on mě nějak na dálku. Bro, utíkáme. Jo, tady mám ochránce. Jdem se pici. Yes. Já budu u tady těch 3 lidí, tady jsou. Proč přímo mě to trefilo? Utíkej. No, sakra. Tak jsme lidi umřeli. To muselo bolet. Zase jsme přežili úplně na blbém místě. Tu jsme 3 minuty, yes. Dali jsme to, co jsme chtěli. Takže nejsem zase tak jako že naštvaný, že jsme umřeli. Jsem naštvaný, protože jsem chtěl přežít víc, ale aspoň něco jako. No. Ale prostě musím mít příšera, jinak neukončím video. Jo, takže třeba tady budu 3 hodiny a pořád nebude konec videa. Tak. Wow. Skoro jsem umřel. Tak. Ne, tak teď jsem to úplně všechno myslel. Pojď znovu. Teď všechno trefím, yes. Teď bych i toto myslel, no nic. Oh, yeah. Bro, co to myslel? Já budu takovou úplně obkroužen mapu, ať se zase nějak nezamotám. Třeba teď jsem se skoro zamotal. No tak teď se motám. Teď se hrozně motám. A teď zase ne. Teď trošku jsem to zamotal. Tu hru.
Brune. Tak to bude hrozně blbý. Co děláš? Co děláš? Srandu? Ne, já se nenachytám, já do toho nejdu. No, já jsem byl moc dlouhý. Pojď, napište v komentářu, jo, to jak s tou sekerou, jak to mám epoitnout, nebo jak mám nastavení, aby mi to šlo epoitnout. A potom ještě i napište k tomu, jestli vás víc baví, když natáčím se svýma kamarádama. Tyto dva věci napište. Protože podle mě vás víc asi baví s kamarádama. Když to vidím na slednutích, určitě podle mě vás baví, ale možná existují lidi, kteří to nebaví. Takhle. A nebo já to dám do postu. Tak. Jest lidi, dáváme. Můj kamarád mi ještě neodepsal, já jsem mu napsal, jestli dneska bude chtít se mnou něco natočit a on mi ještě neodepsal. Takže jako jo no. On totiž někde je, někde podle mě ve městě. On totiž se svou rodinou hodně chodí do města, takže jako jo no. Jo, ještě nemám na celou mapu. Sakra. Jo, to už vydržíte tu chvilku, ne? Ale podle to jde takhle. Kam chci, ale když mám toto, tak teď už to nejde. Teď už nejde jít. Koukejte. Já nevím, jak vám to mám ukázat. Já nechci, abych neumřel. Koukejte, dávám Dčko a Sko a ne prostě. Ne a ne a ne. Takže tak lidi, dejte like a odběr zatím. Tak, ono nějak skončila hudba. Tak. A napište v komentáři, jestli chcete, abych natočil Brookhaven. No to nemusíte psát do komentářů. Já to dám někde na post. A napište v komentářů, jestli chcete, abych streamoval. Ale někdy, když něco jakože natočím, no nastreamuju, tak mě dají ban za to, že jsem moc malej. Že je to o 13. Takže já to budu muset asi dělat bez obličeje, aby to YouTube AI nezjistil. A bude to dobrý. Hlavně to bude menší slednutí kvůli tomu, protože já méně hraju a víc hraju toho hada. Wow, to je teď nebezpečný. Tak. No, já jsem to úplně švihl. Tak. Teď půjdeme tady, lidi, jo. Ne, já jsem to úplně celý švihl, no nic. Tak. Zkusíme, jestli jsme už dost velký. Počkejte, já bych se teď Aha, on je no signál. Tak co se děje? Však je no signál. What? Co se děje, lidi?
Takže tak, no. Dal to. Dal to. Zatleskáme. Dal to, vyhrál. Teď já bych chtěl být, ale... Už 20 minut, bro. Já jsem třeba už 10 minut jsem už třeba jsem hrál 5 minut. Nějak tak, nebo 6, nějak tak jsem hrál. A těch zbytek, těch 20 minut, těch nějak tak 14 minut jsem jenom hrál ty hady a byl jsem v lobíčku. Tak to je lidi mega smutný. To budu muset trošku i zeditovat asi, ale já neumím editovat. Z toho asi kouknu na YouTube, jak se to dělá. Protože já nechci, aby jste se vynudili. To fakt nebudu chtít. Děláš srandu. Konečně lidi, aspoň budeme moct skončit video. Jsme my. Jestli to bude trošku sekat. Jsme my. You are getting tired. Bro, chcípne. Lidi, on chcípne. Je megalou. Ale já chci tady toho zabít. Než se vyhýluje, bro. Děláš? Protože... já jsem asi dostal nějaký sounes, blbej. Bro, jak chci, ale... No pojď. You are getting tired. Ne, však... What, však jsem ho... Lidi, však já sebe... Trefil. Pro boha, oni mají tak málo životů. Ne, však... Ta myška blbá. Sakra. Pojď lidi. Fuck. Fuck, já jsem ho ale teď mega dobře trefil. Fuck, on mě netrefil. On mě moc pozdě. Já jsem ještě ani... Lidi, kam on je snad asi nesmrtelný. Fuck, to je... Fuck, já jsem ani nevěděl, kde mám hodit. Bro, jak to, že ještě není ani mrtvej.
No konečně. Hej, ale to je právě první kill a kolik... No, první kill, hej. A oni se už určitě oživili, tak jako... I always come back. Já vím, kde jsou. Já vím, kde jsou. Další kill. Yes. Další kill máme. On si myslel, že jsem... Bohužel jsi taky mrtvej. No. Tak jsem ho... Proboha. Lidi, já ho musím ale dát. Mám málo jo. I always come back. Fakt kámo, ale mě to úplně pozdě to. Bro, to je trošku podvod. Jo, dáš třetí kill máme lidi. Hej, já ji hned zabiju, podle mě. Nebyl jsem jí vůbec. Běhám za ní. No, sakra. Ono už za chvilku bude konec hry. Ona si dává. Ne. Tak mě to úplně pozdě. Ona byla přímo u mě a jsem jí mohla úplně lehce trefit. Jenomže ono se prostě něco buglo, hej. Kde je ta holka? Ta špína. No tady si užívá. Ne, ona půjde pryč. On už se bude otevírat. Bro, to se... Ne. Sakra. Tak to bylo fakt dlouhý, lidi. Máme to. Podle mě jsme to dali celkem dobře. Nemyslíte? Lidi, toto by byl konec videa. A zatím čus.